Já vám řeknu pozdrav a vyřeknete na věky amen. Ano? Pochválen buď Ježíš Kristus. To říkala na věky amen. Ještě jednou, pochválen buď Ježíš Kristus. Poslechte se. Ten, kdo byl hodný, tak se nad ním berláně nepohne. Zkusíme to otestovat nad andělama. Berla je v pořádku. V případě, že to je čer, začne se chvět. A tím paní učitelku začneme. Tak paní učitelka je skoro anděl. Kamaráde, ty si dáš. Ano. Nebyli jste úplně nejhodnější, klepněte si buď na zem, na židličku nebo na stůl, klepněte si. Prosím, klepněte si buď na zem, na židličku nebo na stůl. Budeme se modlit, prosím čerky, aby... Ticho! Nikdo nebude klečet za jednu nohu na zemi. Pěkně, pokorně. A to, že byl na stole, aby ti jenom prostilo. Čím výše klečím, tím jsem blíže Bohu. Zapojte po mně, čerky prosím otví. Já už budu hodný Mikulášu. Já se nechci vařit v guláši. Já už to vím jistě, že chci žít i čistě. Ty sklečál na patál. Opakujeme. Můžeme? Kamera, máš to? Taky tu je? Já už budu hodný Mikuláši. Já se nechci vařit gulášu. Já už to vím jistě. Že chci žít jistě. Můžete si sednout.